To bereš sebou? Bereš sebou? Jo. No tak pojďme tam odsud, jak půjdeme tamhle, víš? A tady je pěkný výhled. Jo, jo, no ale budeme u autobusu, víš, tak abychom tady viděli, jak jsme, kde jsme bydleli, jak jsme zvenku něco. Oral mi rečej. Rečej. Ale už jsou nachystaný. Tak. No jo. Teď těch sadů, až pojedem teďka dolů, tak jich tady je víc. Kdyby tady se všude staly. Mámhle jeřáv, tady tři jeřávy. A všude jim staly. A v zimě. Leto, zima, všechno je to. No, tak ale teď není nic moc zima. Vojta. Máš sady okolo, to jsou ty jablečný, tady jsou větší ty Ja.
ještě z druhé strany. No. Ještě patalomu dělali taky. Teď to nejde zase dolů, pozor. Aha. Axiálna patel. On to točí, on dělá zase nějakou prezentaci, vej Tomáš. Kurňa, teď to... Ještě ty máš nejdelší vlasy, i ze všech toho tady. To už jsem říkala včera. Teď to... No to nic moc dobrého dneska. Taky nám Jiříček omarodil. Spinká si na pokoji. Čte si knížky. No. Takže žádný video s Mirečkem na lyžích nebude. Ach jo. Tak. A je tady pěkně. To jsem si nechal. Třeba to příště vyjde lepší. Lyžaři si mysleli, že na halmu to je se lepší, ale je to na halmu lepší, nej? Ne. A jedem. Jedem. Miročku, vidíš to, po co jsi přišel? Toho, no, musím něco zdokumentovat. Musím něco zdokumentovat. No my máš to memedy, tak koukej. Aha. Dobře osvětlený. Jaký kameramena jsme museli hnedka zvětšnit? No jo, to musí ho zvětšnit. To je. Anfassen, co to znamená nicht anfassen?
Mně se nedej na němčinu, ale to je nešahat. Anglicky je to nešahat. Ještě jednou. Bleská to nebo nebleská? Asi je tady hodně světla. Na bod na parohy do prdele, to by bylo hrozné. Letos se netočilo už, nebo
Takže jsme v Ploze. A je to tady úplně špica. Miro, Miro, ty jsi tomu dal. Podívej, jak je krásně. Podívej, no. Sluníčko. A ty sedíš někde v hospodě. Thank you.